Takže zdarec lidi, tady zase já, Bonbič. Jo. A dneska si zahrajeme Simpsons Tape It Out. Podívej od začátku. Nevím, kolikátý je to tady start, myslím, že v Epiku, kdybych teďka dělal další start, tak by to byl po čtvrtý, páč, to dělám na potřebí teďka. Tam ještě ten účet mám, když tak. Tady to tak problematický není, tady je prostě sebal dlouhá pauza. Takže nic zásadního, jinak ne. A já teďka jsem přednedávno od kámoše slyšel takovou docela problematickou věc v Simpsonech. A to je prý ta, že tam docela problémy, abych to popsal. No v tom, že se vám prý dokážu docela odečíst do nuty, takže já ne takhle z první věcí se udělám. Jestli tady budu instalovat mod, nevím. Ale asi do té doby, dokud to nebude potřeba, nebudu. A já jsem doufám, že se na to video bude líbit. Páč, když většina z vás v anketě. No dobrá, hlasové 64 lidí si už 3 říkali. Myslím si, že chtějí, aby to hra od začátku a jeden, že chce, kde jsem skončil. Takže když jsme se takhle shodli, takže budeme nějak spokojeni a budeme na tuhle sérii více lidí kouká. Zkusím na to i já, co nejvíce sdíle. A vás prosím o to samý. Co nejdál sdílet všem možným kamarádům tomuto a tomuhle. Čeka, to nechápu. Aha, teďka už to chápu. No jestli vypnu nuty, já jsem si myslel, že se dostane automaticky. Asi jsem na trošku zvuk. Já tady to zatím asi nekomentuju, zatím tady akorát každý po se Brown House a máme tohle. Takže tak. Takové, že bereme stromy a tady takhle, uděláme nějaký park. Nějaký hodně jednoduchý zatím. OK, teďka to jenom po nás chce nějakou restartaci hry nebo co. Já se kam modlím, že ten glitch, který mu kamarád říká, jo, v poho, zatím. Teď kovo, že se kopí něco do konfometru nebo ne. Chvilku jsem vážoval o Yes Guy. A pak jsem myslel, že to nevýhodné jak svině.
It's just not Springfield without insert name here. Hey, what the? Clean up in all the aisles. Hmm.